Pripravená. Dávko, dávko, budem startovať. Praní základná proudaří tou metou dopředu. Ještě jednou 19-15, přitom rychlejší 18-16. Ještě jednou 19-15 pro Blatnici. Peťa to tam pěkně pošetřil, i tak z toho byl čas po 19. Já si myslím, že je to zatím jejich nejlepší čas. Já vím, byl tam ještě jedna 18, nicméně na Grand Prixku, ne?